Ahoj, ahoj, s váma je Sinka97 a dneska vám ukážu Counter-Strike Global Offensive. Jak vidíte, menu má docela dobrý. Tady můžete prostě vybrat, hele, seká se mi to, ale můžete vybrat, no, prostě tady vybrat a můžete vybrat, jak chcete, prostě, hej. Já si vyberu to je, že můžete sbírat zbraně, což mě moc baví, protože tady hra plné lamy. Takhle. A jo, moje nejlíbenější mapa. A tady ta Global Offensive je vytvořena pro lamy, který neumějí vůbec mapy a takhle, že prostě ani neumějí vytvořit svůj server, to je úplně jednoduchý, tam vejdete vytvořit svůj server, pozvete tam kamaráda a můžete hrát jeden na jedno nebo dva proti několika botám a takhle, jako to je fakt dobrá hra, teď Counter-Strike novej, který mě baví. Ze začátku fakt dlouho se načítat, to přiznávám, to je i u mýho kámoše se načítat dlouho, což mě hodně sere. Zahrajeme si s váma jednu mapu, uvidíme, jak to nám půjde, jestli se bude sekat, jestli nebude se sekat. No a prostě, jako, nevím, co mám dodat, protože fakt hra libová, uvidíte to sami, teď zbraně úplně luxusně udělané, jako Counter-Strike Source 1.6, který jsem všechny přehrál, zahrál, měl jsem na to cheaty a i všechno. Jo, jestli někdo chce mít cheaty, na Counter-Strike 1.6 prodávám. Ale seklo se mi to je prostě na nic, napálím na si. Tady máme zbraň první. Ale seká se mi to. To si nezahrám, no. Aha. Tak jako seká se mi to, no. Mě sere to, že se mi to seká. Aha. To mě pokakej do hlavy normálně. Ty vole, kde jsou všichni? No, tak to si nikoho nezabijem tento díl, budu se snažit nějak zastavit. První natáčení Counter-Strike mýho na dobrém počítači, který, jak vidíte, vedle mý hlavy prostě normálně, to je fakt luxus, se mi to líbí, no, jak ani nestihnu udělat. Jo, chci vám říct, že mě to samé. Prostě má cenu pro mě. Seka jako nevím koho. No, to je prostě luxus, no. Ještě ani jeden kill, tak to je prostě... Ty fogy!
to je normální. Ty vole, to mě už sere. Konečně, jo, dal jsem headshot. Viděli jste ten headshot s těma lagama? Ty vole, ty si myslím, že to není možný normálně s těma lagama. No, kdyby mi nepomohl, tak ho mám. Dalšího. Dalšího. Káčko, ne, to není káčko. Mám další. Jaj, už mě to začíná srát. No, vyhráli. Tak čau všichni. Děkuji vám za slednutí, odběry a čau.